gesagt. Wozu bist der Tod euch scheide? Treuer sein für alle Tage? Nein! Nein! Wozu bist der Tod euch scheide? Jo, počkej, ale my jsme je vraceli, ne? Musím znovu zpátky. Jdi do prdele. Na kam vám máte? Dokument, vole. Volante! Volíček, doma? Luky, usměj se taky do kamery, ne? Ale je to, že jsi zapěl, protože můžu natáčet.